Ouais, ouzbeze, usika, posiako, usika, oi, ty piso, vole, o, sakra, už je tady koza satán, vole, tak počkej, já jdu za nima, jo, a má strach trošku, satán, vole, zlý hodně. Oi, oi, kozy hodný, hodný kozisky, vole, počkej, oi, ty kozy, do, ne, čom, vole, posíkaj, má hezký kozy, posíkaj, oni uzikaj, posíkaj, počkej, já tady vylezu pazes a dám, že jsou dobrý, oni budou skákat na mě, jo, koukej. Si, vole, on vysoko, pozíraj, a už seká první zákazní se, ué, koziska, na chlebísek. What? Ué, ty vole, satan, jdi pryč, satan, satan, jdi pryč, on byl všechno sní. Tady další, na, papat, no, papa Lizíkej, kamarády. Pozíraj, tady Miluska, ona jaký hezký osí, moc pěkný osí má. Ty vole, moc hezký kozičky, pozíraj, jako kozlátko, pozíraj, malinký, malinký, pozíraj, dostane. Dostane malinký, ué, ty vole, má strachu, zale, jo. Vizím, jste u pryč? Moc vás je, hodně.